Ahoj, mé jméno je Radek Filip a já vás vítám u jednoho z prvních testů LiveSight sondy v republice. Máme tady k dispozici krásný echolot HDS Live od Lorencu. V podstatě úplně naslepo jsme si najeli na místo a uvidíte, jak se chovají ryby, jak se chová nástraha na sondě a uvidíme, jaká bude odezva od ryb. Tak podívejte se na displej. V podstatě tady to, co je teď nahoře, to je šňůra, pod ní je nástraha. Já teď tu nástrahu pomalu pustím dolů. Teď klesá, zastaví ve sloupci. Vpravo máme klasickou 2D sondu, abyste si srovnali, kolik tam máme ryb na 2D sondě. A na té livce okamžitě vidíte, že těch ryb je mnohem víc. A ta sonda a vůbec to zobrazení potom do té obrazovky funguje tak, že vy skutečně reálně vidíte nejen, jak se chová vaše nástraha, která je v těch místech, já ji teď zvedám nahoru dolů, ale zároveň vidíte, tohle všechno jsou ryby, jak na ní reagují ryby. A teď tu nástrahu pustím někam až do těch ryb. Někde tady v těchto místech, přizvedl jsem ji nad rybu. Vidíte, že to hejno v podstatě, který tam je, zřejmě jsou to nějaký kapři nebo cejni, v podstatě teď nějak nereagujou, ale občas se stane, že pustíte nástrahu nad rybu a ta ryba se vyplašila. Tady jsme to viděli, tohle byla ryba, trhla se do strany, bylo to na ní zřejmě moc agresivní. Někdy naopak vidíte, že třeba i kapři, nebo můžou to být samozřejmě i dravci, nějakým způsobem ta nástraha u nich vzbudí zájem. To je třeba případ téhle ryby, podívej se na ní. Pokud je to dravá ryba, tak je slušná příležitost, že zabere ve chvíli, kdy je to třeba kapr nebo tolstolobik, amur, tak zvědavě si okouknout, co tam okolo nich děje. Buď tam třeba chvíli zůstanou, nebo potom odjedou. A teď tu nástrahu, tu máme pořád v těchto místech, pustím až na dno. Vidíte, že se nám na chvíli úplně ztratila. Teď klasicky vertikálně ji přizvednu nahoru. Tohle je vlastně ta oblast, kde bych očekával nejvíc záběrů. Zkusíme si s tou nástrahou pohrát hezky takhle v tom hejnu. Ve chvíli, kdy tady vidíte nějaký zajímavější echo ve sloupci, tak vůbec není žádný problém tu nástrahu okamžitě přizvednout nahoru a cílit na nějakou konkrétní rybu. Podívejte se na klasickou 2D sondu, tam teď momentálně nevidíme ani naši nástrahu. Vidíme, že ty ryby jsou tam tak jakoby zobrazený staticky. Tady skutečně v přímém přenose vidíme, jak ryby reagují. Hrozně poučný, v podstatě je to jakási obdoba podvodní kamery. Zatím ty testy těle věcí jsou v plných počátcích, ale naprosto nepochybuju o tom, že v nějakém dlouhodobém hledisku se díky tomu chytí mnohem víc sandátů ze sloupce, chytne se víc sandátů, štík na vertikál. Je to úžasná věc na vábničku, případně na sumčí vertikál. Výborná záležitost. Uměneme testovat a se někdy rozumíme při dalším videu. Mějte se.